Kámo, tak tam je tolik očí, že to je brutál. A tady ty sviňuchy mě to normálně zežrali. Yes. Krásně čistá řeka tady na Lomboku. Pár kabelí, tak to tady krásně hoří, jo, odpadky, plasty. Vždycky to zapálí, jo, nechají to tady 3 dny hořet, smrát jak svině z toho. Hnus. Klasicky jsme se nechali napálit, přijeli jsme tady na Pink Beach, na Lomboku. Ještě před tím vjezdem, tam je normálně postavená chalupa, taková, borci tam asi vybírají prachy, nebo já nevím, ale já jsem to projel, protože nejdřív se podíváme, jestli to vůbec za to stojí. A samozřejmě nestojí. Vůbec to není růžový. Vůbec tady není růžová pláž, takže jsme sem jeli úplně zbytečně. Ještě tady není voda ani, jo, loď tam je na suchu někde. V dálce je tam vidět úplně krásně Rinjani, sopka. Ještě pořád aktivní. O, takový útes tady, dobře. Tady úplně na východním cípu Lomboku. Tady je skýně, před chvíli tady běžel varan, někam tam nahoru. A už jsou tady slyšet netopíři, tak jak v pístaně Ular na Floresu. Takže tady budou asi aj hadi, takže musíme opatrně. Jdeme na to. Ty prase, kam tuto kámo vede až do moře, já tam slyším vlny. Jak můžete vidět, tak my se nebojíme ničeho. I když tady jsou hadí, netopíři a další podobné svinstva, tak my tam stejně jdem. A tady nahoře. Jsou oči. Kámo, tak tam je tolik očí, že to je brutál. Lambro, lambro, šáda. Jsem si koupil pakl takovýchhle úplně luxusních banánů, byly, jsou úplně strašně sladký, ještě jsem ani jeden neochutnal a už ty opice, já jsem si to nechal tady na motorce pověšený a tady ty svinuchy mě to normálně zežrali. Libovej, a zbytek? Zbytek toho luxusního banánečku, hodím tady té opici, ať si užije. Mister! To je svinucha, jak si to lapla, vole. Hello, mister! Byla tady extrémní zima, takže jsem si vzal i helmu, ale teďka už toho lituju, protože tady jak jsou na vrcholku a svítí tady slunko, tak je tady úplně příjemně. Ale ten výhled, ten za to stál určitě. Zkusím se dostat ještě trošku výš. Třeba tam bude něco pořádnějšího. Tam nahoře by měl být už vrcholek, takže zkusím tam dojít. Třeba tam bude brutální výhled jak svinisko. Tady semka mám namířeno. To je úplně na ten vrchol, tam bude asi dobrý výhled, takže uvidíme, jestli se tam vůbec dostanu, protože to je už vypadá jako hustá džungle nějaká. Dokázal jsem to. Yes! Ty prasisko. Tak to je brutál. Ale tenhle výhled, tak ten za to stál. Na druhou stranu další propast.
Takže samozřejmě jsme tady u další jeskyně, která se jmenuje, nevím nějak, ale slyším tady netopíry a už tady cítím zase guano, je tady smrad z toho jak svině. Klasicky, jak je na Lomboku zvykem, tak ti trotli chcou 60 tisíc za to, co tady vytvořila příroda. Takže já se tady teďka už po páté hodině a už tady nikdo není. Takže to vyšlo úplně dobře, takže platit nic nebudu samozřejmě. Čelovku mám a můžeme jít dovnitř. Jediné, co teda tady vytvořili, jsou tady ty schody, ale ty jsou takový vratky, že to určitě nemá cenu 60 tisíc za osobu. No? To je plná blbost. Ty bogo, to je smrad. Už tady lítají. Těch je, ty bogo. Ale to je hrozný, těch netopíru tady je úplně brutálně moc. Vla osobu je dávno zežrali už. Ah! Co to je tady za šváby? Jsou nějaký jeskýní potvory. Ty vole, chuj. Jsou, ty vole, kolik jich tady je? Oni tady všude běhají. Tak jste to viděli sami tady v každé jeskyni v Indonésii. Zatímco jsme byli, tak jsou všude netopíři, některých jsou aj hadi. Kde ty hadi, ty netopíry přímo žerou tady v té jeskyni. Jsem si myslel, že Gili Meno a další ostrovy Gili budou krásný, ale nic moc. To je již bordel všude toto.